S reportážní kamerou Stoma Team TV jsme se na letošním 22. ročníku mezinárodního veletrhu Pragodent zastavili i u stánku Dentamedu, tedy lídra trhu. Pane řediteli, zdravím vás a rád bych vás požádal, abyste vašimi slovy divákům přiblížil značku Dentamed. Když se mluví o Dentamedu, není lehký se vyhnout optimistickým a krásným slovům. Dentamed je lídrem na českém stomatologickém trhu. Musím říct, že když jsem před 25 lety, někdy v roce 90, zakládal společnost Dentamed, nedovedl jsem si představit, jak dalekou cestu ta firma ujde. Dneska zastupujeme více než 200 dodavatelů z celého světa. Máme pro naše zákazníky víc než 30 000 výrobků a jsem rád, že roste i počet našich zákazníků v České i Slovenské republice. Pojďme se prosím podívat do vašeho rozsáhlého portfolia produktů. Jaké jsou ty nejaktuálnější pro poslední kvartál roku 2014 a na jaké byste rád upozornil pro rok příští? Je těžké mezi těmi desítkami tisíc výrobků najít něco, co je nejnovější. Možná bych řekl věci, které jsou pro mě nejzajímavější. Stomatologie se hodně vyvíjí v poslední době velmi rychle a my se soustředíme na to, čemu já říkám nové technologie. Nejsou to jenom nové technologie, jako jsou 3D skenery, nejsou to jenom nové technologie jako CAD/CAM systémy, ale také oblast implantologie, endodoncie, estetické ortodoncie a podobně. A to jsou podle mě témata, kterými by se zubaři měli v nejbližší době zabývat. Zkuste si prosím vzpomenout, kolikrát již Dentamed vystavoval na Pragodentu a pokud byste mohl, budeme rádi, když nám prozradíte něco málo z inovací pro váš stánek na rok příští. Na tu otázku jsem se sám zamyslel, když jsem zjistil, že to je 22. ročník. Nemyslím si, že Dentamed kdy vynechal některý z ročníků, ale je pravda, že v těch prvních letech, kdy to byla jenom součást výstavy Pragomedica, jsme se ještě nezúčastňovali. Inovace přicházejí někdy tak, že člověk řídí, někdy tak, že prostě vyplynou. A v tuto chvíli nevím, co bych vám slíbil na příští rok, ale určitě se nezmýlím, když slíbím, že inovace budou, protože příští rok, v roce 2015, proběhne v Německu výstava IDS, největší světová výstava a ta vždy přináší novinek celou řadu. A vzhledem k tomu, že Dentamed zastupuje většinu největších firm ze světového trhu, tak určitě na český trh spoustu nových přineseme. Pane řediteli, děkuji vám za rozhovor a na závěr tohoto povídání bych vás požádal, kdybyste pozdravil nejenom naše diváky Stoma Team TV, ale zároveň i vaše klienty a možná byste jim mohl i něco vzkázat. Já bych chtěl poděkovat všem těm, kteří na Pragodent a na stánek Dentamedu přišli. Chtěl bych vybídnout všechny ty, kteří to z nějakého důvodu nestihli, aby si to nenechali příští rok ujít. A rozhodně bych chtěl popřát nejenom našim klientům, ale taky našim zaměstnancům, aby byli spokojení se službami Dentamedu, protože Dentamed inovoval nejenom výrobky, ale i své služby. V posledních několika letech jsme udělali spoustu nových kroků a musím říct, že za nejdůležitější považuji to, že se snažíme našim lékařům pomáhat komplexně. Nejde jenom o tom dodávat jim přístroje, dodávat jim krabičky, ale zároveň jim pomáhat té těžké práci i z ostatních aspektů, například manažersky, protože čím dál častěji slyším stesky, že práce stomatologa je náročná, protože je velmi komplexní a ta manažerská část je něco, co stomatologi odvádí od té profesionální stomatologické péče. Takže věřím, že Dentamed jim bude tady v tom dobrým partnerem a bude jim pomáhat.